Ahoj všichni, zdravím vás u nového videka a já teďko už jsem tady u koníku. Já jsem si tady na čištění a ohlávku, naproti už mi nespí já. A mám v plánu vzít Zoroška do krovky a Maybika asi si pomenu tak nějak hrát na jízdárnu, skákat přes třeba přes koky. A tady pan Spíduška. To možná ještě vyčistím. Dobrý den, dobrý den. Mám plný ruce. No. Mluví. Pan Spíď jde za mnou. To jsou kluci. Mě je tam taková světla tečka. Tak už takhle vedu Zorouška. Já nerechal jsem se ho přečísla, protože nebyl úplně špinavý. A dobrý, mi za náma nejde. A vedu ho do krovky. Kde teď zjistil, že tam nemám žádný kavaletky. Takže tam ještě budu muset si pro ně dojít. Ale pro ně tam asi odvedu. Pana Broučka. Mějí bych to zrovna teď válí. Tak uvidím, jestli mě budu brát podle toho, jak jsem moc válel, jo? Protože jestli to je fakt špinavý, mokrý, že to ne, mokrá se ne, že to fakt nebude vyčistit, tak ho brát ani nebudu. Protože nechci tady něco dělat se špinavým koníkem. Ale vypadá, že je docela čistý. A já si jdu pro kavaletky a asi vezmu dvě a jeden stojan. Tak, pan Zoroušek už se krokuje. Ale má dneska tady docela dost energie. Nemusíš kusat Zory. Jak donesla jsem si tady nakonec jenom dvě kavaletky bez stojan. Zoroušek jde dneska docela jako pěkně. Pojď. Pojď klus. Nip. Pojď. Nech toho. Hodnej kluk. Super. Jenom abyste zase nepsali nějaké hate komentáře, tak vlastně Zorušek v životě nebyl zvyklý na launch, na krovku, jo? Vůbec jako nebyl zvyklý nic na kavalety, na nic takového, jo? Takže se to učí a je ještě takové, že to občas trošku zkusí, jo? Takže v klidu Zory. Ale už je mnohem lepší, dřív by mi vůbec ani nenaklusal v té krovce. Hodnej Zoroušku, pašák. No tak se přejde do kroku, ano. Takhle za začátku ho nechávám, až si přejde. Protože zatím jeho ještě rozklusáváme, krokujeme. Ale zatím hodnej. Přišel jsem na mapat i Spíďa. Z kavaletky. Pojď, Jory. Pojď. Pašák. Hodný kluk. Ale jdeme. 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 Pašák. Jdeme ale pořád, Zory. Hodný. A krok. Zory, pašák. Šikulka. Hodný kluk. Co je? Čo se slekl, Bobe? Jdeme, Zory. Neskoušej to. A na to, že je ráno, a on není moc jako zvyklý takhle ráno nic dělat, tak jako je docela dobrý. Pojď, Zory. Jdi. Super. Tady taky chodím přes kavaletky. Ale to neznamená, že když se na tebe nedívám, že budeš stát. Neskracuj Zorošku. Hodný. Zorinku, pojď si pro pomlsek, pojď. Na, bubeši. Škulka si. Ty jsi naučený, že za tobou chodím já, že? Ne, ty za mnou. Ježiš, ty máš taký účes. No, jít.
rouška jsem se musela vzít na vodítko, protože prostě mi pořád měnil směr. A teď tady chystám kavaletky. Já mi tam zatím asi jenom jednu. No, snad je dobrá. Pašek! Tak, krok, krok, krok. A klus! Klus! Pašek! Hezký pašák. Klušeme pořád, ale. Hezký Zorí. Tak, nachystala jsem tady i v tom klusový. Tak je zkusíme, tak je nám možná blíž k sobě. Ale zkusíme to. Ale na to, že Zoroušek někdy kavaletky nechodil. Tak je strašně šikovný, víš? No. Musíš se na to naklusat, v kroku bys to... Hezký pašák, Zorí, pašák. No ale dí, ale jo. Pěkný. Dáme to malička to blíž. A co ty? Zasloužíš si pamlsek, viď? No. No. Tak, to byl krásný Zory. Neskarcuj. Hapi, to je hezký, ty jsi neštrychnul. Pan Zoroušek to začíná zkracovat. Ano. Nekoukej na mě a koukej pod nohy, Zory. Hezký. Šikulka. Zoroušek se rozhodl, že mu bude nejspíš hrabat. Nebo já nevím. Bože, Zory, jsi nějaký rozjetej. Klidně se trošku. Ty jo, on se fakt nějak rozjel. Zory! Dobrý. Tak, máme vyvýšenou. Tak, teď jsem to zjistil, že je to vysoký, nebo vyšší, tak jdi. Jdi za roušku. A koukej na to. Super, pašák. Hop, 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 super. Tak, nachystal jsem tady takový malinký skočík. Vlastně, tady je tady dotok a to jsou prostě... Lahoučky. A co ty? Pane. Pane Šikulka dneska. Co tam pořád vidíš? Har. Super! Pašák! Hapi! Bože! Neboj! Hapi! Super! Lepší vecvalíku. Aby, pěkný. Aby, super. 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 Hezký. Pěkný. Tak nic. Tak dobrý. Oh my God. Super. Zorec, jsi blázen. Hodnej. On je úplně úžasný. Maybe. Tady pan nejlepší Zoroušek. Fakt strašně moc šikovnej byl Zoroušek. Maybe. Ty taky půjdeš, neboj. Jako na to, že jsme spolu nikdy takhle neskákali.
Původně jsem neměla v plánu mu dávat tak vysoký, ale mu to fakt moc šlo. Ty maybe. A maybeka tak chci vzít jenom... Kluci. Nic nedostaneš. Maybe, sakra. Tak maybeka tak chci vzít jenom tam na jízdárnu. Něco z volnosti taky se skočit. Nemyslím jako tak vysoký, ale že budeme prostě, aby za mnou běhala. Jen tak si hrát, protože včera jsme skákali za sedla. No. Ale pan Zoru... Vy jste taky bratři. Ale pan Zorušik, ježiš, to je tak úžasný kůň, já mám vlastně takovou radost. A ty toho nech, my půjdeme vyčistit. Tak, pana Mibíka už mám vyčištěného, dala jsem mu odpocku. Zorušek se neválet. Bobeček se to zaslouží. Dneska byl naprosto úžasný. A já jsem tady trošku půjdu ty stojany postavit zpátky, protože jak jsem nesla ty kavalety, tak mi to všechno popadalo a půjdeme s Mibíkem se nějak hrát, jenom tak za země a uvidíme. Maybe. Ten vrouček. Pojď. Utíkej. Maybe. No ano, tráva je důležitější. Maybe. Tak já už to skočil, tak nic. On je chytrej. Super. Pan šikovný koňoušek. No se nech. Abí. To je něco dobrého, viď? Jsem se tady ulovila nějaký random klacek. Ale mi by bylo strašně šikovné, jak skočil tamto. A to z klusíku. Akorát ten mě tady ožíráš. Hezky. Pojď, baby. Pojď, klus. Hodný, pojď. No moc se neškli. Moc se neškla. Tady máme zborcený skok. Aby! Tak! Jenom si to klužeš. Já ti lonžu, nebo co? Co ty, pojď! Jsi to nadzvedá tadyka. Pojď! Pojď tady, hop, tak nic, to jsi zrychlej v tom klusu, baby, šikloka. Pane kunítko, ponítko. Macha mi ty, co je ty, ulišníku. Pojď, baby, připravit ke startu. Ne, pozor. Pojď ho jdem. Hopi. Ty jsi hodnej, pašák. Škok. Bacha, zadupeš vodítko do země. No jasný. Co udělá? Je za mnou? Maybe. Šikulka. Bože, maybe. Pojď přes tento. Ty se šklebíš. Nech toho ty šklebuňo. Ty jsi taky pěkný šklebuňa, no. Co ty? Oh, shit.
Bejbe, neštípej. Nožku. Nožku, super. Mějí nožku. Ještě nožku. Pášek, šikulka. Maybe, nech to. To mě ty pamasky žerou mozek. Žerou ti pamasky mozek? Jo, žerou? Maybe. Viď? Tak, tebe už mám. Zaruška mám taky. Jom pojďme vykydat a možná vyčistím trochu spíju ještě. Že on se taky před chvilkou válel. Maybe. Ne. Bože, ty naděláš. Je to tu normální. Klocina teda. Já mám vykydáno a teď mám půjdu vyčistit tady pana Spidíka, který kouká, co jsem to sem přinesla. To je. Ty kroupech teda Spidí. Tak bude čistý, když natáčím mu toho klipa strašně. Tak co, pane Spídi, máme vyčištěno tak nějak. Tady jsem nechtěl nechat hlavu, tak jsem mu to nechala. On se stejně za chvilku vyválí, až budu odcházet, viď? No, pošťováček si. Hodný. Takže jo, toto bude pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Zatím, pa, pa.